No, tak to je jako doma, to je jako doma. No, ale ještě bychom měli říct, kdyby to náhodou někdo nevěděl, tak vy pracujete jako pedagog a taky jako lékař ve vědeckým... 100% si vědu vědecký práci, takže v klinice nejsem. No, ale vědecký obor jaký? To zkoumáme mozkový nádory. Mozkový nádory. Hlavě, no. No, ale tak to byste opustil jenom kvůli tomu? Je to těžký dilema. Je to těžký dilema, ale myslím, že ten prezident, že to je docela dobrá výzva, že to bych asi kvůli prezidentu bych to opustil. No. Opustil. No. Tak já bych se mohl vrátit, já nejsem úplně, jak bych řekl, nejstarší, takže bych si těch 5 let odkroutil někde, tak to mi bylo kolik, 640, no tak to bych se pak ještě mohl, no, to... co bych se mohl kochat těma nádorama. No, tom. No tak tam bývá, víte, to kouzlo moci se říká na muže, působí pak tak, že oni bez ní nemůžou být. A to je hypotéza, že droga, jo. No. Ale jak jsem se chtěl zeptat na ty populisty a extremisty, tak vy jako člověk, který se zajímá o politiku, tak vy byste mě to mohl vysvětlit. Tak co jsou teda ty populisti, prosím vás? Já to čtu denně v novinách, furt, tohle je populismus, tohle je populista, tenhle volí populista populistu a tyhle populisti. Já myslím, že populista je politik, který jako ještě víc kecá, než ten normální politik. Ještě víc? Ještě víc, no. To znamená, normální politik jenom tak standardně kecá. Tak standardně kecá, něco slibuje a ten populista, ten slibuje plný nesmysly, podle mě. No a teďko mě řekněte ten rámec toho standardního kecání teda. Kde to končí, nebo co je ten limit podle vás? Já myslím, vás? Že to záleží na každým a to už je potom na těch lidech, aby no to těch, nějak odhadli. No. No a tak vy, když jste se jaksi ucházel o tu kandidaturu, tak jste taky sliboval, že jo? To všichni. No tak něco jsme... No tak politika je slibování. Politika je nejdřív slibování a pak je ten reálný výkon. Jste nějaký ten hlas, že jo? Tak no. Musíte něco slíbit. No. A tak v tom vašem, taky jste tam měl keci? Asi taky jsem něco říkal. Jo? A taky já jsem vykecal, já jsem to myslel... Takhle. Vy jste to myslel upřímně. To už se nesmí v politice říkat u nás, no. Vy jste to myslel upřímně, ale pak by se zjistilo po čase, že to byly keci. Ale já myslím, že ten prezident zas tak jako kecat nemusí. Dobře, a tak... No, že to takhle. Stejně nic moc nezmůže, jo, tak jenom vytváří tu náladu a tak... Náladu? Dává těm, no, počkejte, vy si to pletete s barmanem, ne? Ne, tak... Co si dáš, Jaro? Vy jste... Tak to by je to dobrý. A to by se dalo slibovat, to je fajn, to by to, ne, by tak... možná, to bych možná vyhrál potom, ne, tak no. Jakou jste měl představu o té metodě reálný, tý nepopulistický. Budeme-li říkat, že populismus je slib něčeho, co nelze teda? Tak, zkusíme-li to takhle? No. No to jsme tak pracovně si jenom nadefinovali, on to tak neplatí. No tak já jsem měl nějaký program, kde jsem říkal třeba, jakože a tak vyberte si sám. Nesmí ignorovat slabé. Silný nesmí ignorovat tak, slabé. No. Že, no dobře. Třeba, že třeba politika má být službou a ne špinavým biznesem. No to jsou takový nadpisy, ale mě zajímají takový ty reální úkony. Třeba vy říkáte, silný nesmí ignorovat slabé. Dejme tomu, teď se nám tady pustí do rvačky, Tlusťok vyvleče za vlasy nějakýho slabounkýho, řekne, tady budu sedět já, ty máš lepší místo. No tak mě nic neskučí. A prezident Hilšer by řekl, pusť ho! V podstatě a pobyde... mě by nic jiného nezbylo, no. Protože proti tomu tlustýmu bych já ne. Neměl moc šanci. Ne, ale v té společnosti teda, silný nemůže ignorovat slabého. Ano, tak to je jaksi znak něčeho, co slušný člověk se o to snaží. No. Ale jak toho dosáhnout? Mě zajímají ty věci, jak toho dosáhnout? No, že já do toho šel. Ne, ale, no ne, tak většinou... Jako byl jsem na těch stáncích, musím říct, že jsem byl na těch stáncích a že to bylo, tady že to bylo Marku, docela vracím zajímavý. Se k vykání, no, jo, dobře. Takže to bylo zajímavý, jo, tam, takovouhle konfrontaci jsem tam teda neměl. Ale já to dělal něžně. Přišla třeba paní a říká, já jsem teď jsem čekal, že se bude ptát na tu imigraci a na tu Evropskou unii a ona říká, máte tady sebou recept, já bych potřeboval napsat, mě bolí tady kotník, jo. Nebo, kolegyně, přišel, no. Nebo přišel včelař a říká, já jsem se někde dozvěděl, že se zabýváte včelařstvím, ne? A tak přijde se takhle, rozbalil takhle papírek, jo, a tam měl nasypáno z toho úlu, jo, padají různý ty věci takhle dolů. A říká, ale já tam mám nějaký červy, nevíte, co by to mohlo být, jo? No ale tak, oni čekají, že prezident s tím pomůže. Všecko, no. Ne, ale tak druhá věc je, mluví se o tom, a vy jste to myslím taky použil, že země je rozdělena. Jak je rozdělena?
Já myslím, že není moc rozdělená. No já taky myslím, no, že není rozdělená. Myslím, že není, že takhle, oni některý jsou rozdělení na ty, co volí Zemana a ty, co volí Drahoše, ale nebo ještě někoho jiného, ale tak to tak, to ne, tak pak je ještě větší objev, ten považuji za kardinálnější, že se rozděl, že země je rozdělená na města a venkov, což mi přijde jako pecka, protože já neznám nikdy historický období ani území na že planetě. Bylo na země, ne, že by to někdy nebylo. No je to tak, no, to je normální. Vždycky venkov a vždycky město, no, to je pravda. Vy byste to mohl dělat. Já jezdím na venkov proto, že se tam žije jinak než v Praze a pak se vracím do Prahy, protože se tam žije jinak než na venkově, ale dělat, ale že se sjednotíme všichni, jako nevím nejde, proč. Ale tady vždycky čtu titulky, oni, i ty města venkova a venkov jsou rozdělený a pod tím je takový. Co nám někdo sugeroval, já myslím, že to tak jako se snaží sugerovat. Tak to nevidíte tak dramaticky. Ne, nevidím. Podívejte se, mě třeba volili na městě, ve městě i na venkově, takže že by to bylo nějak zásadně. Jo, to vás uklidnilo, že vás uklidnilo. Město i venkov, tak jste získal jako dobrý vztah. A vy, já mám vždycky dobrý vztah venkovu. No. A vy říkáte, jak se to furt udrželo, no. To je takový, to je tady. Jak se tomu říká? Cabeceo. Cabeceo. No. Tomuhle tomu pokynu. No. To protože cabeza je hlava, že jo? Jo, cabeceo. Jako hlavička. Já jsem rád, že to vím, až to udělám, aj dopředu udělám cabeceo. Hlavičkování, kdyby se to přeložilo, tak je to hlavičkování. Tak vy uděláte cabeceo a ona, když chce, tak se zvedne, a když nechce, tak dělá cabeceo na druhou stranu. Vždycky se zvedne. Ne, v tom tangu to je tak, jestli teda můžu, jo, tak, tak v tom tangu to je tak, že většinou vlastně na 99,9% ta žena prostě se zvedne a přijde. Nebo vy přijdete za ní, to už je jedno, já to tady nechci nějak, že aby mě zase nevozil. No, ne, tak počkejte. Jakých těchhle z těch tohle stojí, ale to znamená, když nepřijde, jdu za ní jo. No, tak jdete k ní, nebo se k ní přiblížíte, aby nemusela přesejít to. Ale někdy je to tak, že přijdete jako k ní, nenápadně jí takhle občan. Takže to obejdete a setkáte se uprostřed. No tak dobře, no tak to probereme jindy. A teďko, ale já jsem se chtěl zeptat na tu imigraci a Evropskou unii. No, to jsem si napil. Tohle pro mě? Jo, jo, tohle tak pro vás. Já se radši na to napiju. Dokonce můžete se několik skleniček. Já myslím, že tohle je zábavný show. Je, no. Tak jako můžete to říct zábavně, jestli to jde. Jo. Ale ne, tak já nemyslím, že to tady budete dopodrobna popisovat, ale když jste řekl, že jste se bál, že se bude ptát na tohle, tak mě napadlo, že se na to zeptám já. Tak pojďte. Já už jsem se zeptal. No, boli byste vy jste teda tam na klinice nějak v samotě? No a mohl byste to nějak specifikovat, tu otázku? No to bych se vrátil k tomu Grobiánovi za chvíli. No co s tím? Tak já myslím, že už je jako hodně toho vyřešeného. Tak u nás těch imigrantů moc není, nebo no, jo? U nás ne. No. Zatím. Takže takhle, oni kdyby přišli ve velkém množství, tak jich nemusí být tolik, a hned jich tady bude víc než nás. No, tak budu se u nás, dobrá, nás jako přeskupit ale není tak problém. No, ale to se nestane. To se nestane. Že bych bylo víc než já, to tomu nevěřím. No tak, kdyby se to stalo, tak potom začneme jednat, jako tak zatím, co s imigrantama, to budeme my, že? I takhle se to dá říct, no. No ne, tak já bych se nebál. Díky, to je dobrý pokyn. No, tak to mě uklidnilo. Tak, víte, tak to, co tady bylo, že, ne, že tady šlo ti miliony lidí po těch polích evropských, tak to už já vím, no tak jako ono taky na to žádná jednoduchá odpověď. Ale není. Tak je třeba to hlídat, je třeba tak, aby jsme nenastali k té situaci, že nás tady bude míň než těch jirých. Ale to nám zatím nehrozí, takže být pozornej, dát na to pozor, ale nějak se jako bát a klepat v současné situaci, to bych úplně neviděl, protože strach není dobrý rádce. Já vím, ale promiňte, já když kdykoliv v životě dostanu strach, nikdy jsem si o něj neřekl. Vždycky přišel bez pozvání. Nikdy to nebylo tak, že bych si řekl, a teď se budu bát. Máte strach? Velmi často. Z čeho teď? Se všeho možného. Ale zatím bych se tady ptal já.
Ale strach mám, jako neumím nemít strach, to bych asi musel být. Tak to je přirozená lidská vlastnost. No vy to musíte znát, když se zajímáte o ty mozky, ne? Mě otázka teď, jestli máte strach z něčeho, co jako vlastně ještě reálně nehrozí. No. Ne, to ne, já nemluvím teď v kontextu tady imigrantů. Já mluvím tak globálně, že nemít strach je dobrý pokyn, ale celkem k ničemu. Neboj se, to mi říkají, jsem byl malej. Tak jak lepá. Na střeše. Neboj se, jo, tak dobrý, tak nic. Ten jde na další váš okruh jaksi zájmu a činností, ten mě zaujal, protože má takový zájem. Rád bych diváky upozornil, že pan Marek Hilšer je tady, jestli se nepletu, že jo? No. No jak to držíte jako? To držíte? No, oni všichni to tak, takový předpisový držení. To já už špatně vidím, tak musím to mít blízko, no. A tak to zpíváte kde? No, vy jste to vyčmuchal. No, ale kde? V Číně. To je v Číně. No, to z toho obrázku není tak patrný. No, ale tamhle máte logo dole. Tohle, no. Já myslel, že to jste dělal pro Zemana tam, aby ne, si to... Jo, to bylo dobrý, no. To měli z toho vítr. No ne, ale ten zbor je, to těleso je co? To je komorní zbor a orchestr. No. A víte, že pan Drahoš taky zpívá ve sboru? Taky zpívá, no. To je... Tady soutěžejí sami zboroví zpěváci na prezidenta. Tohle jsem já. Ale nejsem vidět, jsem zády. Jo. No. Ne, ale tak to je, to pořád zpíváte ještě? Pořád, no. Jo. Já jsem říkal, uvidíme. Ale tohle je dobrý. Takhle, kdybyste chtěl být herec, abyste mohl hrát jenom specifický role. Hodně zimní příběhy. Jo. Ale jinak by to bylo... Tak počkejte, to tango mě zajímá. No, vy jste totiž, jo, vy jste jako rodina v roce 89, těsně před koncem komunismu, emigrovali do Španělska. Že? V červnu. Furt do toho nosu, co? No. Červnu. To je zvláštní, já nevím. A to musí být kvůli vám, protože já normálně takhle nemluvím. Ale já se podívám doma na nahrávky s váma. Já nevím, jestli to můžu říct. To řekněte. Můžu to říct? No. Já jsem tady totiž nacvičoval takovou písničku. No. A ono by to... Protože pan Hilšer bude na konci pořadu zpívat ještě. A ono mi to z té písničky nějak zůstalo, takže... Ale to možná necháme až nakonec, ne? No uvidíme, no. Já se pokusím to nějak odbourat. Počkejte, dobře. Pojďme. No tak teď už to odrýmujeme tady, ale... To nechtějte. A podporuje vás nějaká strana nebo něco? Strana mě nepodporuje. Žádná? No tak zatím... Piráti se tvářili, když byla ta kandidatura na prezidenta, že jste takový kočkoran jejich a teď nic, co? Já myslím, že Piráti to tam... Tam jich je hodně těch Pirátů a oni se nějak nerozhodli pro jednoho z těch kde kandidátů. Jich je hodně? Do těch Pirátů, že se tak... A kde jich je hodně? No tam v té straně nějaký, nebo oni se tak rozhodujou tím, že jo, oni se rozhodujou jakým tím hlasováním. Jo, nějak... takhle, no to oni, no, oni, no, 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 oni mají, oni všechno dělají ale veřejně já si, a píše, všechno dělají veřejně. Já si z toho Piráti nechci dělat legraci, ale... dělejte si z Pirátů ale, legraci, ale ze všech politických stran si dělejte legraci. No tak... Piráti dělají všechno veřejně, teďko... Ale vodit, já jsem slyšel dokonce, a to by někdo vyprávěl z těch Pirátů, zase do toho nosu, co? Ne, to nemůže být horší. že z těch vedoucích, co tam mají ty vedoucí, jo, takže každý volil jinýho toho kandidáta, samozřejmě, že si to jako to. A možná i proto se nedohodli na to, že by podpořili jenom jednoho. Jo, ne, tak já se jenom ptám, že vím, že říkali, že vám by... Jsi se báli podpořit jednoho? Ne, to možný. Nevím. Ne, tak já se ptám, jestli k tomu došlo, nebo... A tak ono většina těch stran se bála podpořit jednoho, že jo? No, bála, no a ono to... Teda kromě Andreje Babiše, ten se nebojí ničeho, ale... Se nebojí, no. Ale pro vás to není důležité, jestli vás podporuje strana. Naopak lidi, může být výhoda, když vás nikdo nepodporuje. No. No a tak myslíte, že se tam dostanete? Uvidíme. No tak, kdyby ne, tak budete pořád učit a zkoumat. Já nemám co ztratit. Počkejte, no, dozvíme. Jako vy máte s Penny nějakou přednáškou? Já právě jsem ta, která vlastně přednáší. Která jo, tak, má ty tanečníky jako takový pokusný králíky. Trošku. A vlastně tak, v tomhle, v tom závěrečném se k ním přidám. Ale Halko, tak to, když přednášíte, tak to byste mě mohla stručně nastínit jenom ty základní věci, abych si tohle třeba odskákal s Ivankou doma pak.
To můžete, no. Jako to cvičení, ale takový elementární základ jenom. Ano, tak třeba základ je, že nemůžeme aplikovat stejné statistiky na současného tanečníka jako na běžného člověka, vzorek jako z běžných lidí. Z populace. Protože například gay je u běžných, gay Slovák je menšina, ale v současném českém tanci je to většina. Gay Slovák. Ano. Je většina v českém tanci. No to věřím. Současným. Současným. No, no. No tak v současným a v budoucí, nejen tanci, bude gay většina. No, ale tak to vy víte teďka. Já už... To jste se dozvěděl ode mě. Ne, ne, já mám tušení a začínám mít občas provinilej pocit. Jako heterosexuál. A vy jste tanečník? Ne, ale hetero. A možná budu tančit. Ze zoufalství. Protože si myslím, že jsem nemoderní už. No, že tak jsem zastaralý trošku až prase. Mám z toho někdy takovej zžíravý film, sleduju to všude, gay. A já si říkám, ty prase. Ty pořád lpíš na těch starých věcech. Víte, že jsem jakože nejdu s dobou. Protože teď máte to fluidní ještě. To neznám, ani já. No to se vyvíjíte. Vy nevíte, jakou máte orientaci. Vy nejste ani heterosexuální, ani homosexuální. Vy teprve čekáte, co budete. A nevíte to. Jste sama vynervovaná, kam to spadne. A já jako to věřím z vlastní zkušenosti, že člověk je schopný milovat. A i se mi stalo, že jsem si třeba myslela, že jsem se zamilovala do ženy, ale pak už nedošlo k tomu fyzickému, tam jsem zjistila, no ale... že to nejde. No? No, ale... No? Ale třeba v sobě nějak zakódovaný moc tabu, nebo nevím. Vy? No. No to já ještě víc. Já jsem jak blbej, furt jen ženský, jak idiot. Úplně nenapravitelný, no. Ale tak to v tom tanci se ovlivnit nedá, ne? No, myslím si, že ten přístup jako pardon, k tělu Marku, fyzičnosti... to je vaše to? No, já furt převeším, kam mám dát ten kapesník. Nevíte? To si neberte, nebo to chytnete taky. Ten je zarýmovaný do smrti, ale... Ten nemůže dělat vůbec v politice nic, protože ten, když promluví, tak to vypadá, že epi neběhe. Ale já jsem vám chtěl nalejt. No, ne, tak tohle to vám věřím a oni taky, gejové, jsou daleko líp disponovaný na ten tanec a body jak živa jim to jde dobře a líp, to o tom není pochyb, no. Ale to tam nepotřebuji, abyste mě tohle vysvětlovala, to vím. Je tam víc věcí. Já bych potřeba třeba, slyšela jste, jak jsme se bavili o tom tangu, jo? Neslyšela, já jsem neposlouchala. Jo, čili vy sem jako chodíte si neposlechnout. Tak teďka už poslouchám, když se mě ptáte, ale... Marek Hilšer chodí na tango. No to jsem nějak zaregistrovala a šla bych ráda někdy taky. Budeme. Takhle, on tady má paní. Já vím. Abyste nešlápa do něčeho, jak si úplně... Jmenuje se Monika, je velmi sympatická. No, jo. No, ne, tak dobře, tohle je jedna věc, že teda ten tanec, pak teda... Psaní už jste nechala, to byl jenom ten deník? Tak občas si taky zase píšu deník, ale není to nic, co bych, to bys měl někdo číst, plánoval. Nebo tak. A divadlo tam hrajete i režírujete, že jo? Režíru míň, hlavně hraju. A občas dělám autorské věci, v kterých hraju. A pak jsem měla párkrát zkušenost s tím, že jsem něco vyloženě jako režírovala, ale nejsem režisér, necítím se jako režisér. Ne? Ne. Já myslím, že tolik Indu nejezdí. Že tam mají sanskrt, ne? No, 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 ale tak čeština je jako tak... sanskrt si tak představuju pro ty, co přijdou. Tak když se naučí německy, anglicky, francouzsky, no tak je šance, že to ještě někde využijou. Když se naučí česky, no tak mají komplet Čechy, Moravu a Slezsko, no tak to jako... Zase taková pecka není. Podpory tady jsou nižší než v těch zemích, no tak jako proč by tady byli, že jo? No já si myslím, že ty lidi často utíkají opravdu z velmi jako krizových oblastí. Že jim jde často o holej život a... Těm, co jde o holej život, těm ty slevy v tomhletom ohledu, ale ty, co hledají... A myslím si, že to teda na mě teďka, já s váma nesouhlasím. Ne? Ne. Já si myslím, že spíš ta Česká republika se k ním chová velmi nevstřícně,
na rozdíl třeba od toho Německa nebo Rakouska, kde samozřejmě jsou známy případy, kdy vy narážíte, taky jsem viděla nějaký video, že vlastně jako dostávají víc peněz. Nicméně si myslím, že bychom měli se chovat jako lidsky, humánně. Ne, lidsky humánně o tom není pochyb. Ale i z druhé strany. To znamená, pokud přichází ze situace válečného stavu, není pochyb. Ale když to někdo zneužije a nemůžete popřít, že jich je taky dost, který to zneužívají, dokonce i naši lidi to kdysi zneužívali, tak se na něj zase tahle ta schovývavost, jaksi, nebo ta humánní pomoc nevztahuje. Že jo? Tak mělo by se to vždycky jakoby řešit podle toho konkrétního. No a teďko, jak to vyřešit? No. To jsem ale už tady si, probíral že s Markem. I ta rodina, jako v okamžiku, kdy, nebo ať už je to jednotlivec nebo rodina, když se dostane, tak jsou určitý roky, kdy vlastně nemůžou jako být ani zaměstnaný, ale teďka tady že byli ty Číňani, kteří vlastně začali mluvit česky, ano, začali mluvit česky, začali chodit do českého kostela a to je jim teďka vyčteno kvůli tomu, že jsou posílený, jako, a kvůli to tomu jsou posílený zpátky, takže jako vlastně jak se chovat tak, aby jste nebyl vyhoštěný, to není úplně evidentní v této zemi. To máte pravdu a druhá věc je, tak ono se nám tak nedivte, my máme stát po druhý 20 let. No poprvé jsme měli 18 až 38 a teď máme druhý pokus. Zatím se nám relativně daří, ale není to pecka. Ale jak bychom to měli jako všechno umět? My zápasíme s hloubou demokracií zatím. Vy říkáte my. My, Češi, ty tady. Myslíte, Češi, Slováci, Maďaři, co tady žijeme? Teda myslel jsem i vás, z vás jsem tam zatáhl taky. No mě, já se jako... Já vím, že vy se k tomu nehlásíte teda, ale já vás tam zatáhl. Jste bezmocná, já jsem že? Tady, no. No ne, tak já myslím, že to není jaksi tak jednoduchý a druhá věc je... Já myslím, že to zneužívají určitý lidi, kteří jsou v pozicích moci. Zneužívají to obě strany. V obě strany toho zneužívají. Těch případů je řada. Já to zneužívám já. Ne, v obě strany furt no, tak osobně toho do toho neangažujte. Vy všechno vidíte jenom přes sebe, buďte trošku taky jaksi nad tím. Mi říkal tatínek. No měl pravdu, tatínka znám. Chytrej chlap. A prostě zneužívají to v obě strany. Vždycky, všechno se vždycky najdou ty, co to chtějí zneužít. A nejtěžší je najít ten způsob, jak tomu zabránit, protože úplně tomu zabránit nikdy nejde. No. A to je jedno, tak vy máte na druhou stranu to umělecký vnímání, tak vy to můžete vyjádřit v těch svých dílech, ne? Děláte to? V dílech? Ano. To nejsou to moje díly. Myslíte Blaníka? Ne, Blaník, Tanec, co si zamanete, vy jste taková tvůrčí. Jo, dílech, jakoby ne seriálový díly, ale díly. Díla. No to jsem řekl na začátku. Ano. Dobře, jak jsem tady jakoby nevyrůstala, tak někdy s tou češtinou zápasím. Ano, já to v dílech to dělám. No, že tam to můžete poukázat na to, vyjádřit to a případně jak si tu veřejnost poučit nebo přivést ty myšlence, že by se na tím měla zamyslet. Řešení asi tam nabídnout nemůžete, protože to nikdo nevíme. Myslím si, že nikdo nikde ho neví. Jako nenabízím řešení, ale ani myslím, že nepoučovat. Nepoučovat taky. Tím uměním. A myslím si, že spíš tak jako nahlodat samotný myšlení u toho diváka, aby začal přemýšlet, jakým jiným směrem se třeba na určitou věc podívat. A ono by se to mělo nebo mohlo dobře využít i v reklamě i v té komerční oblasti, že? To úplně ne, protože ne. Tam jsou ty autorský práva. Jo, práva na ty, to je, na to právě, jo, tohle to vlastně. To si lidi vždycky myslí, že super, no, udělili ty Toma Hanks, jak drží jogurt. Jo, no to nejde, no. Byly takové nabídky, fakt byly takové nabídky, no, takže to. No, to byste taky mohl mě používat jako takovýho no. Čudlu pro všechno, no. Ale vy se doufám nezlobíte, že to... Že no tohle ne, tohle je výborný. A vy jste z Brna, že jo? Já jsem z Brna. To je obdivuhodný. Ještě zeptám, všiml jste si těch... No, já jsem právě někde četl článek, že Jan Kraus v Brně navrhnul zrušit Brno. Ano, to psalo Právo, kde jsi...
No, psalo, víte co, to je ta míra té ironie a úroveň českých novinářů, který ironii berou doslova. A já jsem v Brně zrušil, navrhnul v Brně zrušit Brno. Teoreticky. To psalo Právo, já ho mám schovaný ten článek. Doufám, že se to nedaří. Jako. Nedaří, ale dobrá sranda byla v tom, to byl takový lesál, ten stichnul, když jsem to řekl, že bych to zrušil. Jasně. Pak se přihlásil nějaký pán a zeptal se, a proč? Já jsem to viděl, přednáška Lidespekce. No, to byla přednáška. Jasně. No, to byla jiná, to byla jiná. Nebo ne? No, Brno je výborný město teďko, ale některý blbouni to takhle berou. Já to dělám, protože Brňáci jsou ohromní patrioti. A mě baví dávat jim najevo, že my jsme ještě větší patrioti. To jste říkal, to jste říkal. Když Moraváci tady mluví o víně, já říkám, nevím, my pijeme francouzský v Praze. Jo. Trošku. Já jsem se chtěl ještě zeptat, jestli jste si všiml těch detailů v pozadí. Ne, můžeme si je projít. Tak tady je, byl jsem tady Odvárka. Přesně tak, přesně Výborný. Tak. Je tam, nezapomněl jsem na pana Odvárku. Pak je tady, jak rád roli prince. Ano, ano, ano. A proč tady je voňavka, jak prosit slečnu o tanec. Přesně tak, ano. To je z Černých baronů. Výborně. A tam vzadu jsou relaxační cviky, jak se uvolnit, prosím. Cviky na uvolnění celého těla, uvolněte se, prosím. Přesně ano. Tak, přesně tak. A co je tady, studovat? Jak studovat Gimple. Jak studovat tak Gimple. Jsem si vzpomněl, že jste si tam taky zahrál. Ano. Tak se snažím, to je právě to gro, že když se člověk na to podívá jednou, tak se může vrátit, protože že tam najde ještě. Přesně tak, přesně tak. Jako fakt lidi si to pouští 10krát, 20krát, jenom kvůli tomu, aby tam sami odhalili ty forky. Za jak dlouho bychom to udělali, takovouhle blbárnu? Pomůžete mi, když tak. S čím myslíte? No, s tím maskováním, já vás to naučím. Jako u toho počítače? No. To na to jsem já nešikovnej. Ne. Já hrábnu tou myší vedle a vyříznu omylem místo Zema na někoho jinýho. A to je Ctrl Z a je to zpátky. No to je Ctrl Z, je zpátky. No Ctrl C, Ctrl V a Ctrl Z, no. No, tak vidíte, základy máme. Základy máme, no. Výborně, výborně. Ale máte na něco chuť teďko? Jako v té tvorbě, myslím, ne hlad, nebo tak. Já si dám si tu vodu klidně. Dal byste si vodu. Přesně no, já jsem vám právě chtěl nalejt a tohle je Halky, ne? A já jsem tak, se nedal. Já vám to dám, když se nic nepřinesla. Tak. Tady naliju Michalovi. No ne, ale jestli máte něco záluz, co byste teď jako chtěl zpracovat, nebo máte rozpracovanýho něco? No, já vám tam dám i ty pomeranče, ať máte. Výborně, výborně. Asi je většinou dojím po pořadu sám, ale... Paráda, paráda. Marku, vám bych dokonce vymačkal něco, nechcete ještě? Ale Halka nemá tady. Halka nemá, ona nic nepřinesla, ona dostala jenom takto. Kdybyste mi to... Halko, jako chcete jako prevenci, kdyby chytla ode mě tu rýmu, tak... Ne, ta se asi nedá chytit. Halko, chtěla byste taky? Já vám tam přidám. Já jsem spokojená, mám... No, bude byste nebyla, ale že bych vám tam takhle... Já si to nezasloužím. Tak mě přijdete taky ovoce trošku. Tak já tady budu... Já se tady mám ptát, a ne, že tady sedí... A máte toho tam dost, tak... No mám toho dost, ale tak jako nejste v nalejvárně, hele, jste v talk show tady. Hlavně to nepopleťte, jo, my jsme... Bacha na to. Uklidni se, rýbouši. Tak. Ještě dáme si? No. Halko! Půjčte mi to, já mám tam smrdnu ještě. Já jsem dostal takovou štědrou náladu. Nepouštějte to zvuky, Halko. Taky jsem si říkal, zase bude říkat, že jsem koní byl nehumání. A se o vás postarám jako o hodnou uprchlici, no. Dobrý. Děkuju. Mám ráda, když mě obsluhujou muži. Jo, to věřím. To věřím. A vy se vůbec máte ráda, Halko, ne? Máte se ráda? Docela jo. Že jo, já si taky myslím. Tak na zdraví teda. Na zdraví. Taky se máte rád? Jo. Já taky. Co vy, Marku? Na zdraví. Tak každý na svý zdraví, u vás obzvlášť. Na zdraví. A co je i vášnivou scénu? Všech se s ní hádal? Že by jako mě chtěla, říkal ne! Co je váš sen, co je váš sen, co byste ne chtěl? Ne sen, mě to zajímá, jako, jestli jde i tak akční, jako. Tak záleží, no, musíte najít tu hlášku v tom filmu, samozřejmě. Ne hlášku, to bychom vymysleli. No, pokud chcete použít tu herečku, víte ne, co? To je takhle, my bychom to třeba vzali z nějakého filmu, kde ona je nemocná, má malárii a vrtí se, a my bychom z toho udělali, že je vzrušená. Asi jo. To nepoznají lidi, ten projev je stejný. Jo. Má se vrtí, jo. A pravděpodobně, jo. A my bychom tam dali, že se na mě třese, jako.
Ale... A ještě se potí. Potí se? A ještě se potí. Jo, ještě no ten se sní potí. O tom, že se léčí z té rýmy. Marek říká, ještě se potí, no. Ale vysmrkal jste se. Ne, ale tak, takhle by to šlo sestavit víc, jako... Jo, ne? Dobře, tak jsem se jenom zkusil. To, ne, ne, to ne, já chci nějaký sporty, jako akční sjest, no, nebo něco. Sjest? Tak chcete předjet Ester Ledeckou? Ne, Esterku já mám rád, Esterka tady byla, proto taky vyhrála, ale to ne, to ne, to Esterce já to brát nechci. Dobře. Ne. Ale taky bych mohl být třeba nejlepší hokejista zápasu. Hmm. Tak jo, takže předjedete Jágra. Mohli bychom udělat takový, že z Jágra udělám úplnou čudlu. No? Že mu dám normálně jesle, tam tohto, a ještě dám gol taky jesle. Já bych se úplně takhle jako do urážek nějakých nepouštěl. Jaký urážky? Tak dovednost je dovednost. Tak zkusíme si to s Jardou v Reálu, a jestli to fakt půjde, tak to no teď dělám. By to šlo, teď leží, myslím. Ale... Jo, teďko? No, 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 právě. No je to možný. Jak to dokázat? Ta je nedůvěřivá, ta se hned. No, ale... Takže tak. Na druhou stranu, on v tom je ohromný potenciál, smysl pro to máte. Tak my jsme tady ukázali jednu věc, on Michal jich tam má hodně. Kolik už jich máte? Asi 5-6 takových videí na různý témata. No. Je tam Knight Rider na D1, chce pokořit D1, je to dost těžký. David Hazel se pořádně zapotí, můžu říct. Já sám jsem při tom natáčení dostal spoustu pokut právě, protože jsem různě musel parkovat někde. Ale to video sdílelo i ministerstvo dopravy, takže to bylo prostě pro mě naprosto největší bonus. Pozor, to ministerstvo jediný nepoznalo, že je to od vás asi. Oni tomu věřili, no. Oni tomu věřili a byli uvázaný. Ale fakt ministerstvo dopravy s usměváčkem cítí se spokojeně. A i Michael Knight si troufl na naše uzavírky prostě, no. Takže jako dobrá práce. Ne. Takže tak a pak Sám doma, tak to byl cíl, ať se to dostane k Donaldu Trumpovi, to bylo Sám doma s Donaldem Trumpem. Ano, to se viděl taky. A vlastně to začalo tím, že Donald Trump tweetnul, protože sám hrál v Sám doma 2, tak on tweetnul, kde byli ostatní prezidenční kandidáti, když Kevin potřeboval pomoc, ale on tam se objevil v tom filmu, tak jsem si říkal, že mu udělám pokračování, že mu ho zaspamuju, mu White House prostě Twitter a Donald Trump Twitter a že to uvidí, ale asi to buď to viděla, nedal najevo, nereaguje, no.